Čau lidi, tady Tobik, vítám vás u dalšího videa na tomhle kanále. Dneska jsme tady v Minecraftu a dáme si fight s Michalem. A dejte odběr a like, protože jsme to hodně dlouho připravovali. A to asi tak všechno, nebudeme to kecávat. Jsi ready, Michale? Jasně. Jo? Tak jo. Tak jdeme asi na to možná. Taky se zavěřil, Maši. Počkej, kolik bereš? Hodně. Počkej, mám reklamu, čekej, mám reklamu. Proč to je na 15 sekund? Proč to je pěkně, prosím, na 15 sekund? What? Dobrý, hraju. Kámo, proč tady to nemůžeš? Já se sám spal do té lávy, no tak to super. Michal umřel. Pojď za mnou. Mě nenachytáš. Mě nenachytáš, tak tam chceš uvězněný celkem, ale... Jako celkem mám bubelík. Ne, už je? Co je? A nemůžeme pak jít na fotbalový a něco ještě natočit na YouTube. Komu? Co je? Směj jídlo. Tak co asi já? Kámo, pojď. A ty nube. Vole. Pojď si sám do baku. Já jsem si taky dal enchant na luk, víš? Cože jsi zdal? Enchant na to, na luk. Tak pojď ty svině. Tak pojď ty svině. Tak pojď. Kolik bere? Hodně. Kámo, ono to nedala ani moje zlatý jabko. Jak mě u toho alzuje. A proč dáváš knockback pořád, kamarádně? Je to celkem blbý, ale neříkám nic. To je blbý pro tebe docela. No ne, ale tak kámo, víš co je blbý pak? Že my pak nebudeme skoro se vůbec hitovat. To je blbý. Dobře, tak musí sekírku. Jestli vydržíš. Počkej, cože? Ten tvůj meč bere půlku HPček? To, co máš za meč? Já ti to pak ukážu, ty enchanty totiž. Já jsem taky chytrý, nemyslí si. A co si ty myslíš, vole? Myslíš, že mě to vadí? Počkej, co? Co máš za ten luk? úplně normální. Jako, já jsem taky úplně normální. Takže vůbec. Já mám úplně normální luk, nevím, co ti je, Jako to mě má zabít nebo co? ale ono tě nejde slyšet na tom videu totiž teďka. To mě má zabít nebo co? Bobíšku. No, že ty se jmenuješ nějak H4, nevím. Je to nejhorší prostě. Tobě to odvrací damage. Jak, jako damage nebo co? Tak protože asi mám, Ne, tobě to odvrací damage. jakože co? Já mám totiž takový enchant. Počkej, uklidníme se. No? Co si myslíš? A to si ty myslíš? O co si myslíš? A kam teďka? Počkej, já mám reklamu. Jo. Debilní. Počkej, tebe nejde hitovat, ale ani. Ty máš reklamu, že? Mám. Určitě. Teďka ho nemám. No. Tebe nejde hitovat, ale. A tebe taky ne? Ale já mám to? Už. Proč nehoříš? Protože mám enchantovaný zlatý jabko. A tam je totiž to. Takže tam je to, že nehoří. Jo. Jak mě zabil? Tak ti vysvětlím, pojď sem, dívej. Protože já mám totiž na meči, mám Sharpness 5, totiž, a na luku mám Power 5. Lehký. Chápeš, že mám Sharpness? Já jsem se sám zapálil. A jak jsi udělal ten sharpness 5? Úplně normálně, kámo, kombinoval jsem do té doby prostě. Já mám sharpness 1, No tak 2 No a já mám Sharpness 2. a unbreaking 2 jenom. No a já mám Sharpness 5. Počkej. Protože já jsem strašně moc takyž to. Chápeš? No prostě tady to asi zakončíme, no. No ještě ne. Jo?
Musíš to potvrdit, tu víru. Já jsem to potvrdil. No, nepotvrdil. No jo? Teď je nový video, ne? Přece. Ne, není. No, to je jedno. No, tak jako to... Ale já jsem tě zabil, takže No, něco tu ukončíme lidi. asi to ukončíme, no. A... Asi nestřílej do mě už. Proč? Kolik bereš? No, tak říkám, tak já jsem si totiž to na luk dal Power 5. No, Aha, tak já jsem, to bude tím, že já jsem si... No, tak lidi, další reklama a dost. No lidi, tady to asi ukončíme, že Michale? No, přiznávám prohru. No, Že to je přiznal to konečně. A tohle bude asi všechno, pokud chcete víc takových videí, dejte samozřejmě odběr a like, budeme za to moc rádi. A jinak za 10 odběratelů dáme možná nějakou challenge a to už bude na vás, ale zatím to bude, že skočíme třeba do kopřiv, nebo sjedeme nějaký velký kopec, nebo tak něco. A no to prostě uvidíte příště, až dáme 10 odběratelů. To bude všechno, zatím čau.